začátku bylo slovo. A to slovo bylo u Boha. A to slovo bylo Bůh. To bylo na počátku u Boha. Všechno vzniklo skrze něj a bez něho nevzniklo vůbec nic, co je. V něm byl život a ten život byl světlo lidí. Bylo to pravé světlo, které osvěcuje každého člověka. To přicházelo na svět. Sáhodlouhé diskuze a shodli jsme se na to, že to
prostě ty překlady o variantovi na ten případ, že to budou hlavně maminky, babičky, z různými tatínkové, dědečkové, ale jsem rád, že to tak, jak to je, a že vlastně tady vás odpustil. Slyšeli jste úvodní píseň Pozdravenou Aniž světlo? Pokračovat teď budeme nádhernou koledou, která to má přímo v názvu, bude se jmenovat Koleda na Brstala. Přesně. Na kterou naváže oslavné Gloria Gloria, které mám jich napovídá. A pak se zní mystická balada Byla cesta, byla ušlapaná, kterou uslyšíte přímo magický zvuk anglického rohu. Kdybyste měli chuť během koncertu pleskat, tak zkrátka pleskejte, protože vím, že někdy se to drží to dekorum, že se vám pleskat úplně až na konci, ale tady někdy nenastavejte takové ty trefné chvilky, tak jak to budete cítit, tak to dělejte. Každopádně příjemný poslední.
Thank you.
To byla naše opravdu nejdelší píseň dnešního večera, tak jsme tak už tady kratší vstupujeme. A teď si budete jeden z řady soubojů dnešního večera. Je to tvrdé slovo, ale první dáme kratší vstupujeme se svými koncovkami, které uslyšíte před skladbou. Slyšte nyní. Thank you.
kteří právě nepožijí od tradičních chrámů, ale však ze známých důvodů, však poslední dva roky už pokaři nemohli, respektive nesešli se, a tak požádali nás, své syny, zastoupili. A musíme byli rádi, že to vlastně můžeme takhle to něco přebrat, ale samozřejmě, to tak neznámý, kdybyste zase zpomněli, tak rádi předám zpátky. Jako další, teď uslyšíte píseň Den Přeslav, na kterou pak naváže notoricky známá Narodil se Kristus Pán. A to byl včera, nebo někdy v týdnu, jablkem, trošku později, teda dříve, jablkem sváru mezi námi, protože jsme si říkali, jestli to skutečně chceme hrát, že byly dva tábory, že ne, to se ne, u každé duší a všude pořád Narodil se Kristus Pán. Druhá se znám pak, ale ne, babičky, pardon, dědečky, samozřejmě babičky, chtějí si ještě, chtějí si to zaspívat, no, tak jsme se s tebou polemizovali a pak jsme si říkali, že potřebujeme natáhnout čas. Takže jsme to zaspívali. A tohle je úplně velice nápadné. Jsme hodně pro Martina, co pak nachystá babičky. Takže nakonec uslyšíte, jak Narodil se Kristus Pán, avšak doufám, že nám odpustíte, že to nebude úplně na konci, ale dáme to takhle uprostřed. Porušíme takovou tu zavedenou a hudební tradici. A další pak bude taková zajímavá písemka kolena, jmenuje se Sedí pan táta, když nesedí pan táta.
chtěl být nějaký takový průzkum, jestli ten radice Kristus Pán tady mezi vámi zbudil nadšení, naopak, možná jste nechat vaši operaci. Každopádně pěníme zase další metrický známá písek, to má naše hymna, co se budeme říkat, Pásnivce Valaši. A bude to jeden z té řady dnešních soubojů, tentokrát od věké dilema, jestli plátek nebo strojek. Takže uslyšíte rozdílné provedení této písně mezi soubojem a plátka. To ne, všude uslyšíte. A na to potom navážeme krásnou písni Ovce mé ovce a za to dáme úplně jinou písni, která se jmenuje Ovce mé ovce. To bylo zatím vše.
Otce moje, otce, my vás asi chce.
všechny dobré.